Šesté video o backendovém clearu budeme tematicky věnovat nejčastějším chybám a samozřejmě také tomu, jak je odstranit. Tou úplně nejklasičtější je ale chyba psychologického rázu. Zkuste se oprostit od toho, že backendový clear je obtížný úder, že to je něco velmi složitého, a zkuste jej neobviňovat z chyby, která se mohla stát už mnohem dříve ve hře. Z hodně krajní pozice v zadním backendovém rohu zády k soupeři zkrátka nemůžete ze všech situací očekávat, že dáte kvalitní úder až na zadní čáru protivníka. Z praktických typů je docela dobré nesoustředit se na rozdíl od forehandového clearu na zásah těsně u hlavy a v co nejvyšším bodě. Backendový clear je přirozenější a pohodlnější hrát spíše šikmo nahoře vedle těla a vlastně i to, když se snažíme zahrát úplně těsně vedle svého pravého ucha u praváka nebo levého u leváka, vede k tomu, že často ten clear je zbytečně křivkou směrem nahoru, namísto toho, abychom využili tu sílu k získání potřebné délky. Třetí praktická rada souvisí s pocitem strachu z odehrávání backendového clearu. Ten totiž mnohdy vede k zakřičování ruky a ke strnulému a topornému pohybu celé paže proti míči. Zkuste tedy v posledním okamžiku vždycky ruku uvolnit a mít pocit gumové paže, tak abyste mohli maximálně využít jak rotaci předloktí, tak i stisk v závěrečném okamžiku.